Ahoj, já jsem Michal, trenér badmintonu a v této sérii videí se podíváme na největší chyby, které děláte na kurtech. Každou chybu vám ukážu a naučím vás, jak se jí zbavit. Od výpadu přední části kurtu z minulého dílu se přesuneme dozadu, k pohybu při úderech nad hlavou, které nejspíš hrajete nejčastěji ze všech. Nejdůležitějším prvkem těchto úderů v zadní části kurtu je přeskok. Chybu hráči dělají v tom, že nepřeskočí, zůstanou vahou na zadní noze a nestíhají se tak vracet na střed kurtu. Ke správnému přeskoku při úderu nad hlavou se dozadu nachystejte stejnou nohou, jakou rukou držíte raketu. Do úderu se ze zadní nohy odraste nahoru a vpřed. Ze přední nohy je noha zadní, na to dopadnete jako první a druhá noha následuje rychle po ní. Tím jste dokončili přeskok a jste připraveni vrátit se na střed kurtu. Stejně jako u výpadů z minulého dílu, kdy tady budete potřebovat trochu více cviku, tak se do toho opřete. V šesti dílech jsme si prošli nejčastější chyby u začátečníků a rekreačních hráčů. Když je přestanete dělat, posunete svoji hru na úplně jiný level. A to je pro dnešek vše. Pokud máte nějaké dotazy, napište nám je do komentářů a odebírejte náš kanál, aby vám neutekl další díl. Badmintonu zdar!